V areálu místní společnosti Rotarex Praha se o předposlední květnové sobotě slavilo. Za přítomnosti vedení, oficiálních hostů, zaměstnanců i veřejnosti si společnost připomněla 20leté působení v našem regionu. Na Tachovsku začala firma, která je součástí celosvětové společnosti Rotarex Group, oficiálně působit v roce 1994. Jejím původním sídlem byly Vysočany. Začínali jsme skutečně s několika málo zaměstnanci, možná méně než 10. Firma se v roce 2000 přestěhovala sem do Tachova, do rozestavěného areálu firmy Ribena. Areál jsme odkoupili a dobudovali. Počet pracovníků se v průběhu 2 desetiletí mnohonásobně zvýšil. Společnost tak patří mezi nejvýznamnější zaměstnavatele ve městě. Nejenom k nejvýznamnějším, ale ke stabilním zaměstnavatelům, což je pro nás ještě důležitější, že to není firma, která dneska tady otevře dveře a zítra je zavře. Máme v průměru 300 zaměstnanců, momentálně máme přesně tento průměr. Jsou to teda jak dělníci, přímí, nepřímí, tak technicko-hospodářský zaměstnanci. Sobotní narozeninovou oslavou žil skutečně celý areál. Konal se zde například turnaj ve fotbale, k vidění byly ukázky lukostřelby nebo práce hasičů. Pořadatelé nezapomněli ani na děti, pro které byly připraveny rozmanité soutěže. Po celý den probíhaly také prohlídky výrobních prostor. Firma vyrábí ventily pro nejrůznější použití. Je důležité si uvědomit, že výrobky jsou z kategorie nebezpečných, může dojít k vážným, dokonce i smrtelným úrazům v případě, že bychom tady u nás v Tachově třeba neprovedli montáž řádným způsobem. To znamená, že my neustále zdokonalujeme i ty ventily pro nejjednodušší použití tak, aby byly skutečně bezpečné, aby nedošlo k žádné nehodě. Kdybych to vzal ještě zpátky od těch Vysočan, kde nám přivezli materiál už přímo na zakázku, smontoval se a odjel, tak my už teď si děláme sami technologii, sami si nakupujeme, kontrolujeme to napřímo, skladujeme, montujeme a vyvážíme vlastně skoro do celého světa, už tady sami přímo. Tachovská pobočka se chce rozvíjet i do budoucna, což je samozřejmě také přáním města i státních institucí. No tak v každém případě jim přeju, aby měli dobré zaměstnance a z toho důvodu, aby neměli důvod odcházet i nám. A nám zase přeji, aby tato firma prosperovala, protože prosperuje firma. Zaměstnanci jsou spokojení, tak je to i kupní síla ve městě, ale pro nás bych si přál, kdyby to nebyl Rotarex Praha, ale Rotarex Tachov. Já bych mu popřála jako jednomu z významných zaměstnavatelů ve městě Tachov, aby teda rozvoj probíhal tak jako dosud, aby se jim povedla další nová investice a aby neměli problém se získáváním nových kvalitních pracovníků.